No, když jsem dělal na stavbě, jsem dělal 2 měsíce zadarmo, ještě do teďka mi nezaplatili, jako. No, ale vám nějaké peníze aspoň dají, nám se zaplatili. No, do teďka mi je nedali, no. 1500 euro, vole. Pokud máte udělat taky, ale pokud nemáte aspoň nějakou... Ale prostě... Naše nabízení nezaměstná, není firma, která by tady zaměstnávala na svou...